To je teda tvrček lesní, jo, tohle to. Nejspíš. Nejspíš. Pravděpodobností. No. Zatím nedělá nic? Určovat svrčky, sarančata, kobylky, když je to nedospělý. V larvání to je mnohonožka zvaná plochule a mnohonožka má dva páry nohou na článek. Od toho se liší od stonožky. To je dobrý bago teda. Ty vado, ten je. Co to je za crčka? Crček pohodný. Takže tohle to je divizna brunátná. Na Radobílu, kde jsme v krátké době už po druhý. To je ten kříž a tentokrát jsme na broukařský exkurzi. Měli jsme spoustu zajímavých brouků. Nejlepší byl asi lov cvrčka. Co je to žlutý tam na, to, ty, na tom poli? Na tom poli je... Hřebka. Výborně. A nějaké sýdy a nějaké... Sýdy tam můžu taky.